Krásný den, jsem ráda, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. Pojďme se rovnou podívat, co je v Hradci nového. Hradec Králové vylosoval zájemce o pronájem tzv. Startovacích bytů. Žádost si podala téměř 500 mladých lidí. Vylosovaní si teď mohou byty prohlédnout a rozhodnout se, zda se nastěhují. 60 šťastlivců si rozdělí byty 2KK a 1KK, které se nachází v lokalitách Svatojánská, Stromovka, na Gočárově třídě a v ulicích Urksova, pod zámečkem Rybova a Divišova. Chceme podporovat mladé lidi v Hradci Králové. Ta cena je 45 korun za metr čtvereční. Nájemné je za mě velmi příjemně dotované, dokonce nedošlo ani k navýšení oproti minulému slosování, což je pro ty uchazeče velmi zajímavý signál. Pro porovnání, komerční nájmy se v současnosti pohybují kolem 200 až 250 korun za metr čtvereční. 50metrový byt tak místo 10 tisíc vyjde na příjemných 2250 korun. 259. A to byla upřímná radost Lucie, která před 2 lety dokončila vysokou školu a pracuje v kultuře. Díky startovacímu bydlení ušetří a ještě půjde do většího. V Hradci je poměrně těžké pro samostatného člověka sehnat bydlení v nějaké rozumné ceně. Byla to obrovská radost, hlavně jsem to nečekala, vylosovali mě jako jednu z prvních, takže o to větší ta radost byla, že jsem nemusela čekat a stresovat se, jestli teda ten byt jako získám nebo ne. Nájemci se do bytů začnou stěhovat v prosinci. Hlavní ulice v Hradci Králové, která spojuje Roudničku s Novým Hradcem Králové, je už od poloviny loňského roku v rozsáhlé rekonstrukci. A protože opravy jsou téměř dokončeny, radnice chce ulici zprůjezdnit. Ke kompletní rekonstrukci zbývají ještě úpravy, které nemají vliv na bezpečnost chodců ani vozidel. Magistrát proto žádá stavební úřad o její předčasné částečné užívání, a to v úseku mezi křižovatkami z ulicí k Cikánu a z ulicí k Byřičce. Úřad by mohl rozhodnout už v první polovině prosince. Je to ulice pro hradečáky velmi potřebná, velmi frekventovaná a její otevření usnadní a ulehčí dopravní situaci na Novém Hradci Králové. V zásadě pro místní umožníme průjezd a tak dále tou ulicí hlavní, tak aby ji mohli užívat zhruba o 3 o 4 měsíce dříve, než bude provedena kolaudace. V zásadě ulice hlavní je stavebně dokončena. Stavbaři před sebou mají pouze dokončovací práce jako úpravy nespevněných ploch, vysetí trávníků a silniční značení. Za kompletní rekonstrukci zaplatí město 60 milionů korun. Rekonstrukce ulice hlavní je rekonstrukce velmi složitá a tomu odpovídá i finanční náročnost. Já jsem rád, že v současné době jsme dokončili první etapu. Finální kolaudace silnice bude v dubnu příštího roku. Vánoční stromy se v Hradci Králové rozsvítily bez doprovodného programu. S ohledem na rostoucí počty nakažených pacientů s COVID-19 a nouzový stav v České republice nebudou ani adventní trhy. Tak takovou atmosféru letos nezažijeme. Adventní trhy měly odstartovat v pátek 10. prosince. Už teď je ale jasné, že stánkaři nepřijedou. Vánoční trhy se opět stávají problémem i v letošním roce. Mě to velmi mrzí, protože již v loni jsme je měli připraveny naprosto netradičně a jinak, než byli hradečáci zvyklí. V loni to nevyšlo, věřili jsme, že letos ta situace bude klidnější, ale jak se zdá, tak bohužel asi nebude. Vánoční atmosféru tak naladí pouze osvětlení velkého náměstí a koledy, které budou bohužel jen z reproduktoru. Omezené budou i silvestrovské oslavy. Na Nový rok bude zrušený ohňostroj, bude zrušené také rozdávání čočkové polévky. Celá vlastně ta tradiční akce, na kterou chodilo vždycky kolem několika tisíců lidí, tak se neuskuteční. Pokud se na náměstí i tak vydáte podívat alespoň na stromeček, radnice apeluje na dodržování protiepidemických opatření. Milí diváci, náš Express je na konci. Jsem ráda, že jste se dívali a těším se na viděnou opět za týden.